Společnost HTM nám představuje nůž od pana Kirbyho Lamberta. Provedení Assisted Opening, to znamená podpora otvírání, poloautomat, jak kdo chce. Je to granátová rukojeť. Ale dobře padnoucí do ruky. A podpora je poměrně výrazná, on tam je i dobrý chod. U těchto nožů HTM je velice příjemný chod čepů, takže udělat z toho poloautomat je lahůdka. Opravdu skáče samo. No, některé ty poloautomaty jsou poměrně líní. Známý s tím je třeba SOK, nebo tam u těch dlouhých jejich Pentagon Elite a SOK Spec Elite. Není čemu divit, ale tohle je opravdu živej poloautomat. Pěkná výplň dlaně.